je tam někdo? Aďo, můžeme, jo, tak krytí. Ahoj, jmenuji se Eliška a jsem studentkou na Střední průmyslové škole chemické, obor požární ochrana. Dostala jsem výzvu stát se na chvíli hasičem. Výzvu jsem přijala a šla do toho. Nikdy jsem nic podobného nezažila a ty se teď se mnou můžeš podívat na to, jak mě to šlo. Přiznám se, že někdy jsem byla opravdu na pokraji sil. Ale právě tobě jsem chtěla ukázat, že pokud na to máš, chceš zachraňovat lidi, pomáhat druhým, nebo máš rád adrenalin, staň se hasičem. Ahoj, dnes se nacházím na stanici ve Vysokém Mýtě a dnes si vyzkouším práci výjezdového hasiče. A se mnou tady je Lukáš a já se chci zeptat, k čemu nejčastěji hasiči vyjíždějí. Ahoj Eliško, já tě tady vítám a nejčastěji vyjíždíme k technickým pomocem a dopravním nehodám. A jsou ty dopravní nehody náročné na psychiku? Jak která nehoda? Když tam jsou děti malé, hodně krve, většinou když tam křičej, tak většinou ano. Hodně malý miminko je tam, pomůžte, prosím vás. Musíš být se mnou. Tak. Ať zůstane se mnou. Chvíli vydržte, za chvíli jsme u vás. Tak. Zvednem? Já se takhle chytnu, jo? Můžem? A neboj se, dneska jsme si pro tebe také něco připravili. Ty jo, tak to jsem zvědavá, co to teda bude. A je to tady. Cisterna pojede k dopravní nehodě, vysoký počet zraněných osob, autobus odgázka. Jsi připravená? No, uvidíme, co mě čeká. Tak jedem. A máme tady dost zraněných. Umřeme! Co se stalo? No, jste dopravní nehodu. No. Tak, dovedeme takhle k vás dostaneme k záchrance. záchranné službě, ona se vás přetřídí, jo, jestli vám nějaké zranění. Paní byla v dodávce, my se teďka tam vracíme, jo, ji tady necháme, ano? Co teďka budeme dělat? Tak prostě teďka se vrátíme zpátky k tomu místu té nehody a budeme dál rozstřizovat ten velký počet zraněných, jo? Tak tady se nedostaneme, musíme se nejdřív dostat z druhé strany. Jo, tak tady to je teda pěkný chaos, je tady strašně moc zraněných a všichni se tady musí nějak poprat, protože všechny potřebujeme zachránit ven. Tak máme třídící pásky, tak teďka budeme pomalu třídit, jo? Jo, jdeme. Raz, dva, tři, hop! Rozpínák zadní dveře. Teďka budeme vstupovat dál. Tak, dobrý den. Tak. Slyšíte mě? Někdo? Jste při vědomí? Destičky krycí, máš? Jo, tak tady máme vyprošťovací nůžky a jsou teda velmi těžký. Ty na papír jsou lehčí. Teď se musí udělat prostor pro pacienty, aby je mohli dostat v pohodě ven. Dobrý, můžeme, jo? Máme tady jeden exitus. Teď tady jistíme paní, aby ji donesli v pořádku k doktorovi. Jo. A všechny, který budete vyprošťovat, dávejte rovnou sem potom, jo? Tak, co tady máme, kluci? Jo, tak. Jo, prostě vezmete ji, dáte ji na červenou, Tak, ano? zase na červenou, jo? Počkej, já tam ještě vám dám cenu. Já budu Kluci, sem, říkám, tadyhle přes nás, jo? Jo, a na červenou. Tak, jdeme zpátky. No, kdybych byla sama, tak vůbec nevím, co bych dělala, protože tady je tolik těch zraněných, že nevím, ke komu bych šla první. Vždycky u dopravních nehod je nejlepší, když je hromada zraněných, tak vždycky postupovat postupně. Od člověka k člověku. Přelezeš to? Tak Chceš nejdřív pomoct? se musíme tam vůbec Nejdřív se dostat. Dostaneme se tady k člověku, vidíme On krvácí. krvácí, ano. Tepený krvácení. Vždycky u těch hromadných neštěstí
vždycky je důležitý trpení krvácení na prvním místě vždycky zastavit, jo? Použijeme tady turniket, já ti to tady podržím, aby to neteklo. Tak. Tak, já budu dávat teda... Dáš turniket, přesně tak. Dáme to nad ránu, jo? Až tady. Přesně tak. A teď musím Teďka s tady tou páčkou, tak, a točíme. Točíme, dokud to nepřestane týct. Teďka mu musíme zaklonit hlavu, aby jsme zjistili, jestli dýchá, jo? Nezakláníme až takhle hodně, jo? Jo, Takhle. A kontrolujeme, jo, jestli teď dýchá. na hrudníku vidím. Teď na hrudníku vidíme, že dýchá, jo? Když má tepený krvácení, dýchá, tak dáváme červený, jako prioritu 1, jo? Co Pásek. to znamená? To znamená to, že musí se dostat co nejdříve k záchrance, aby ho ošetřila. Takže dáme červenou a pokračujeme dál. A když se nerozdýchá, tak se mu dává černý, i když je miminko, tak stejně se neresuscituje. Jo, to je docela drastický. Ten autobus je na boku a není tady normálně průchodná cesta. A zastavovat teplný krvácení není nic jednoduchého. Všude je krev, bojíte se toho a tohle bych asi nechtěla zažít v reálu, protože všude by všichni křičeli a kdyby tam byly malí děti, tak to musí být hrozný. Připravte, jsou tam 3, 1, už tak se zeptejte v autobuse, jestli tam potřebuji pomoc. My tady vyndáme poslední 2 a máme hotovo, jo? To nedáme, vezmeme na zem. A natáhneme ho... Nohy mám, dobrý? Pane, máte, jo? Se chytni a jdeme, jo? Raz, dva, tři, jo? Dobrý, můžeme, no? Ale vemte to za ní tady ještě. Držíš, dobrý? Jo. Bys nešlo, řekni, jo? Tak dobře. Tohle, pojď nám pomoct. Tak, máme žlutou. Tady, nikam nechoďte, tady půjde, tady. Kluci, máme tady prioritu taky červenou, P1. No je to velmi náročný transportovat takhle každýho pacienta. Červená tady, jo? Máme červenou. Tady, tady jdem. Musím asi nazvat, ale bacha, ať ho nevyklopíme, Pozor, ten tady u něj, počkej, než si ho přebere, Ano. To má, ať tam není takový tunel, super, šikovná. Tak, Dobrý, teď už to je tady zdravotní. dobře. Tak my jdeme zase dál. Jsme u vás, jo? Poslu, jo? Tak, Tak ji tam zapojte. ano, si vezmeme páteřní desku a dostaneme tady pána ven, jo? Musíte to puknout, jo? Vytáhneme pána na břiše. Můžeme, jo? Fixuju hlavu. Zatáhněte zpátky na tu desku. Krvácí. Jo, no jenom to musí zakrýt, no. Pomoc se mi, prosím. Vydrž, už to bude, jo? Pak, nakloň na sebe, nosítka pod něj, šup. Nakloně na sebe, jo? Tak, výborně. A dáme zpátky a hodný snad na ošetřu na červený, jo? Máme tady červenýho. Máme červenýho urgentního. Má ránu ze strany. Přidat, přinést. Tak my jdeme dál. Budeme ještě vozem dovnitř, chceš? Můžeme. Jo? Tak já půjdu první. Tak my teďka lezeme dovnitř. Ještě to, jak ty tam se? Tam jsou mrtví jenom. Tam jsou jenom černý. Pokud to vyloženě není nutný, k záchraně těm, kteří mají vyšší prioritu, tak se nechávají na místě z důvodu nějaké dokumentace, pak pro policii a tak dále. Všechny zraněný jsme už předali záchrance. Teď to je hlavně na záchrance, ale i hasiči jim můžou dál pomáhat. Teď už vím, že to bylo jenom cvičení, ale tohle bych v reálu nechtěla zažít, protože tolik zraněných, tolik krve, vůbec mi z toho není dobře. Pokud byste chtěli pomáhat lidem, zachraňovat životy, tak pojďte k hasičům.